bych chtěl na začátek říct jednu věc. Česká televize je národní instituce, veřejnoprávní instituce. A my tady ale neprotestujeme proti celé České televizi, proti dramaturgii, proti druhému programu. My tady protestujeme proti redakci zpravodajství, která manipuluje veřejné mínění. A to je strašně důležité tady říct. Nesmíme urazit slušné lidi v České televizi. Je tu celá řada a drtivá většina slušných lidí, ale redakce zpravodajství je lídrem hysterie v této zemi. Je lídrem hysterie proti prezidentské kampaně a proto jsme sem přišli. Možná, že nás je tu málo. Kdyby nás počítal redaktor zpravodajství České televize, řekne, je tu 30-20 lidí. Možná ještě řekne, že jsme byli pomateni a byli tu nějaké extremisti. My jsme tady právě proto, že oni lžou. Když jsem byl malej kluk, byla anekdota v 72. Říkali, prase chcípá na červenku, televize na zelenku. Ale ono se nic nezměnilo, jen to jméno. A to je tedy špatný. Česká televize si dovolí vystřihnout z projevu vystoupení českého prezidenta jméno kontroverzního podnikatele Bakaly, jenom aby se nepodělali. To přeci není normální. Kterou povinně platí občané této země svými koncesionářskými poplatky. V parlamentu se bude schvalovat zpráva finanční České televize. Já udělám všechno pro to, aby se tato zpráva neschválila, aby Česká televize musela předložit jinou zprávu, konkrétní zprávu, ve které si přečteme, že třeba ředitel regionální televize v Brně za 6 měsíců dostává 2 miliony. Je to v pořádku? Máte mít 2 miliony? Česká televize honí poslance jednou za druhým a ptá se na to, kolik berou a co si o tom myslí. Není to drzost? Já si povedám, to je drzost prostě. Jejich neobjektivní zpravodajství vytváří špatnou náladu ve společnosti. Oni propagují jakési červenokaretníky, kteří rozehrávají podivnou hru v českém národě. TOP 09 se do dneška nesmířila s tím, že prohrála prezidentskou volbu a snaží se vytvořit prostor pro revizi. Česká televize věrná odkazu tomu, kdo je platí a zřejmě to asi ten pan Bakala nějakým způsobem musí být, když ho tak jasně vystřihují, je nestoudná v tomto chování. My jsme sem přišli proto, aby se to neopakovalo. Znovu říkám, je to zpravodajství České televize, není to televize jako taková. Tu my jako národ potřebujeme, chceme mít vlastní televizi, ale ne prolhanou redakci zpravodajství. To je všechno, co jsem vám přišel říct.